Dobrý večer. Vzpomínám, jak před 50 lety jsme slavili 20 let našeho ústavu. Jmenoval se ČSAV ÚRE. Bylo to v roce 1974. A byly to smutné časy. Likvidoval jsem laborku, která musela skončit z politických důvodů. Byla to laserová laborka Trkala, Blably a naší milé Alenky Jelínkové. Všechno jsem naskládal do takovýchhle beden, jako je tahle, a odvezl do skladu. Dokonce si to i natáčeli do nějakého filmu. Ale teď slavíme 70 let našeho ústavu a všechno se v dobré obrátilo. Lasery svítí u nás víc než kdykoliv předtím. Všechny týmy mají úspěchy. A jak se říká, jsou plně mezinárodně srovnatelné. Máme z toho obrovskou radost. A tak teď při připomínce toho našeho výročí připomeňme si krátkým filmem začátky našeho věhlasného ústavu. A teď dám slovo Petře, aby nám něco řekla, co nám vlastně čeká. Dámy a pánové, krásný dobrý večer. Pan ředitel už všechno důležité řekl, takže já jen přidám pár informací k organizaci večera. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak za tím filmem, který jste viděli před chvilkou, stojí celá řada lidí, kteří se podíleli na jeho vzniku. A já bych tady ráda především poděkovala především jednomu z nich, bez jehož námětu a propracovaného scénáře by tento film nebyl. Dokonce si ten člověk v tom filmu i zahrál. Takže cenu za nejlepší námět a scénář a cenu za nejlepší mužský herecký výkon ve vedlejší roli získává překvapivě kdo jiný než Pavel Peterka. Není kolik mám tak je to opravdu nečekané, překlad, neuvěřitelné, unbelievable, jak říkal kolega Radan Slavík. Ale to musím připomenout, že vlastně ten scénář, ten vlastně vznikl z článků pana Trkala a pana Blably a jeho vzpomínek, které vznikly na popud pana profesora Valenty z Fyzikálního ústavu nedávno. Takže když jsem to dal dohromady, já jsem si říkal, to nemůžu napsat scénář, tak jsem to dal panu Benjaminu Tučkovi, který je zkušený scénárista především dokumentárních filmů. A ten, když to viděl, tak říkal, no, už nemám co dělat, oni to napsali tak dobře, že už to zvládnete sám. Tak děkuju.